Dámy a pánové, vítejte u po dlouhé době u CIO hry. Dneska tady máme hru Bumper IO. Tato hra je, že jsme brouk a musíme být jako jedinej na mapě. Musíme je zabíjet. Takže je budeme schazovat. Jo. To je úplně normální hra. Tak. Tahle hra mi docela jde. Musel jsem si ji ale natrénovat. Jedna z mých taktik je ta, že se budu držet u kraje. Já jsem stál plus jedna. Protože jsem nic nedělal. Měl jsem někoho zabít, ale nezabil. Budu se držet okraje, tenhle na mě jde, no tak já se proti němu obratím a umozu. No, to se nepočítá. Ještě to zkusíme. Bum. Musíte mít hnedka na začátku aspoň ten jeden kill. Čeká, mám už 4, kdyby mě zabil, tak by za mě dostal. Už tady je ale chaos. Ne. Ach jo. Ono se do mě pustilo asi milion hráčů. Nevadí. Jdeme ještě. Je tu hodně map. Není tu jenom tahle. Zkusím pak dát ještě nějakou. Dostal jsem plus jedna. Další. Bam, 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 bam. A už si zabít někoho, kdo je větší. Hle, mini. Miníci, miníci, jsi miník. Pojď všichni, jdete na mě. Máme si poslední hru, tohle musím vyhrát, nebo poslední hru v téhle mapě, potom se pokusím dát nějakou jinou, protože teďka bude poslední, ano? Nechápu, mě to předtím šlo, teďka mi to najednou nějak nejde. Před natáčením jsem to zkoušel a šlo mi to úplně normálně. Několikrát jsem vyhrál. Tam někdo spadnul do téhle díly. Bam, další. Jo, teďka, když se zvětšil, tak za něj dostaneme dvě. Pokud to teda zabijem. Bam, bam. Ten zas největší. Bum, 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 bum. Jo, vidíte, plus dvě. Bum, a teď já versus miník. To je největší. Bam. Victory! Yes! Dáme jinou mapu. Tady máte jinou mapu. Waflovač. Ha. Ah, sakra. To je moc velký brouk. To byl moc velký brouk! Co se stane, když nebudem se hejvat? Nic. Ty jsi tady osamělej. Pojď do vodičky, tam jsou rybičky. Jenom na toho Jokera. Joker. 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 Já bych se asi měl zajímat i o někoho jiného. Jinak umřu. Víte co, asi půjdem na jinou hru. Jako další hru tu máme Yummy IO, kterou asi všichni znáte. Je to o tom, že jsme černá díra a musíme žrát město. A tak se zvětšujeme. Takže teďka sám to tu načte. No a teďka počkáme a bom. Musíme tady žrát stromečky. Až bude moc ploty. Ježišmarja! Ježišmarja, ježišmarja. To je fakt velikán.
že já mám lampu. Lampo, můžem ploty? Na plotách si nejvíc vyděláváte. To nezapomeňte. Ne, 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 pojď, pojď, pojď. Já jsem umřel. Wow. Mě málem sežrali. Ježíš, tady je to úplně zničený. Musím být větší, aby jsem to snědl. Mňam. Mňam. Ej! Proč furt vylítáváš? Mě jako... Proč s barkem? Kuk! Kuk! A potřebujeme nějaký ploty. Jsou ploty. Já chci ploty! Lampa. On sežral ten dům. Jo, tohle je asi nejmenší dům. Co tu můžem sežrat? Proč, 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 proč? Proč, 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 proč? OK, jdem sehrat ještě další. 3, 2, 1, 0. Pojď sem. Jsem asi moc malej, co? Potřebuji kanál. Kanál můžu sežrat hned ze začátku. Kanál. Jsem slupnul. Tohle prosím vás. Kužely. Lampa. A teďka už ploty, ploty. Já ještě nemůžu ploty. Ty ploty, ploty. Mňam. Prosím, já chci žrát ploty. Sežeru tě, strom. Já nemůžu žrát ploty. To je špatný. Já chci žrát ploty. Popelnice. To je dobrota. Yummy. Tady v týhle nesmíte, když něco sežerete, nesmíte říkat, že to je dobrota. Tady můžete říkat jenom yummy. Yummy? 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 OK, to by už stačilo. To by už stačilo. Ježíš, já chci nějaký ploty. Ploty. Kde jsou ploty? Ploty. Já chci ploty. Kámo, nevíš, kde jsou ploty? Počkat, jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Já už můžu žrát ploty. No, tady jsou gesti. A stromešek. Já jsem byl še 8. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam, mňam. Hnedka na začátku tady něco sežrujeme tady. A musíme hned být na začátku agresivní. Tady má kolonku. Tady má kolonka. Si udržím. Můžu hrát ploty? Ne, nemůžu. Já už na kolonku. Ale sežral tohle. Mňam. Sežral. On se mi tam spavnul. Ježiš, to je takový smolas. Počkej, už asi můžem žlát. Oh, můžem žlát ploty. Ty ploty. Ploty vás zachlání. Santa. Mám. Můžem žlát to my, ale my budeme žlát ploty. Pojď sem. Jdem žrát ploty. To je vše, to, co potřebujete. Mňam, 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 mňam. Tak teďka to tady budem žrát. Hej, co tu děláš? Pojď sem. Mňam. Teď jsem se zvětšil. Všechno to tam napadá. Yummy? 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 Jo? Já tady nevidím žádné ploty. Tady jsou ploty. Já
sežral i s tím balákem. Plot! Ploty? Ploty? Ok, možná bych už mohl přestat. Ty klaso, já jsem hodně velký, já jsem největší na serveru. Jdeme na další hru. Další hra se jmenuje Arrow.io a u téhle hry, no, vy to sami vidíte, já to nebudu ani říkat. No, tato hra je o tom, že prostě musíme střílet. A tady si můžeme vybrat nějaký vždycky schopnost. A musíte vědět, co ty schopnosti znamenají. Ano, jinak je to k ničemu. Tamhle můžete vidět, jaký mám level. Když můžu mít vždycky nový level, nebo někoho zabiju, nebo když někoho zabiju, tak budu mít, tak dostanu hodně nových levelů. Tak prostě dostanu další tu schopnost na výběr. Ty levely se získávají tak, že sbíráme ty modlý tečky a těma sladíčkama asi si sbíráme sladíčka. To je králík. Poboha. Zazdíme to tady. Zazdíme to tady píkákem. Tak. Tak. Musím se napapat sladíček. Teďka bychom mohli střílet přes tím užem. Že ježiš, co to děláš, kámo? Jo, kill. Teďka, když si tady budeme namízovat, tak budeme střílet, ano. Některý vím, co znamená, některý ne. No. Tak, vezmeme si něco. Ah, level up. Bum, další, ne. Jo, další. Teďka vysejme dva za sebou. To je dobrý. Napapáme se, slodíček. Klaso, co se ti děje? To by se to odlažuje. Jacob. Jacobe. Ježíš. Jacob je holka. Cože? Nějaký šílek. Co to máš? Ty máš katanu. Čau. Santo. Králík. To je házíčenky. Tady v těch zébroště můžete mít cokoliv chcete. Jo. Ale králík to hází činky. Holka, co střílí lukem. Nějaký voják, co má laserovou zbraň. Cokoliv, v téhle hře můžete mít úplně cokoliv. Já jsem nějaký prostě lukostřelec. No. On. To je holka, faraon, wizard, nějaký právník styčí, holka, která dělá za sebou duhu, tady můžete mít doopravdy cokoliv, vážně, cokoliv. Santa, který sílí zadky, nevadí. Tady můžete vidět šurken, který okolo mě lítá. Zajímavé. Ale co to házíš? Ninja, který něco hází. Co tam tam bylo? Teďka by se nám měly odrážet šípy. Jasně. Santa, který střílí zadky. Ne, to je nějaká holka, co střílí zadky. To a dělá za svou duhu. Co to jsou sněhový koule, kámo? Nebo co? Tohle by bylo vše z tohohle videa. Já se vám tady loučím. Dneska jsme si tady ukázali 3 hry. A já se tady loučím s Davidem, nějakým ďáblem. Ahoj.